Telemedicína, to je vtipný, jo? Ono se o tom strašně dlouho mluví a teprve až teďko, možná i díky covidu, to vlastně přichází do té praxe. Zrovna to nemusí být zrovna telemedicína, jo? To je velmi už trošku starší název, dneska je takový spíše modernější mluvit o digitalizaci zdraví. Máme tady vlastně dva směry, jeden je wellness, to znamená, sáhněte si data z Fitbitu a z Garminu a nějak podle toho si štelujete trénink. A potom úplně jiná věc je, když si vezmete stejný data, stejnou technologii, ale už to jde někam na nějaký server, který je certifikovaný, je tam nějaká datová bezpečnost a ta značka ideál je, že se to dostane k doktorovi a tam se to vlastně může zpracovat několika způsoby. Buď ten doktor se jenom podívá na nějaký pěkný data, které jsou hezky vizualizovaný, anebo zatím už je nějaká algoritmus, nějaká umělá inteligence, která ho může jako na něco upozornit. Já se zaměřuji zejména na ty oblasti medicíny, kde ta telemedicína ještě nepronikla, kde ještě není běžnou součástí, když je něco příležitost něco nového udělat, tak je to zejména ta psychiatrie. Tam se soustředíme na schizofrenii a na bipolární poruchu. Hodně spolupracujeme s Národním ústavem duševního zdraví v Klecanech a třeba adiktologie. To znamená odvykání, kouření, kontrolované pití, nebo jsme měli zajímavé projekty s klinikou adiktologie na to, abychom měřili craving, to znamená bažení po drogách. Jaké jsou moje 3 nejoblíbenější projekty, takové největší srdcovky? Tak začnu tím základním výzkumem. Tam dlouhodobě spolupracujeme s profesorem Jechem z první lékařské fakulty. Je to opravdu špička v neurologii a on se zabývá hodně Parkinsonovou chorobou. A vlastně díky těm novým metodám léčby, jako je hloubková mozková stimulace, tak tam máme naprosto unikátní možnost si šáhnout na neurony, jak komunikují. Tak z dalších projektů, která jako moje srdcovka, tak to byla spolupráce s Národním ústavem duševního zdraví, kde jsme se soustředili na psychiatrické pacienty jako bipolární porucha nebo schizofrenie. Tam je důležité detekovat relapse, to je to znovu splanutí té nemoci a ta naše hypotéza byla, budeme sledovat sociální rytmicitu. A proto jsme si museli vlastně vytvořit vlastní hardware, protože před těma 6-7 lety tak nebylo možné koupit si takovýhle podobný náramek, který by byl schopen měřit tu sociální rytmicitu, pohybovou aktivitu po dobu 1 roku bez toho, aniž by z toho musel neustále nabíjet. Výsledek té studie, tak to na ní bylo unikátní, je, že to byla jedna z největších studií na světě. Sledovali jsme 400 pacientů po dobu roka půl, takže ta dlouhodobost, to je ta unikátnost. Tyto množství pacientů de facto není málo. A teď ty data v té druhé fázi zpracováváme a máme tady trošku asi slibné náznaky, že jsme schopni ten relaps predikovat s nějakým 2 až 3 týdenním oknem. Ještě bych zmínil úplně poslední srdcovku, taková nejvíc srdečná, to byl projekt pro malé děcka, které trpěli cukrovkou. A tam hlavně problém je, že když dítě najednou začne trpět cukrovkou jim 5 let, tak je to velká zátěž pro rodinu. Děcko vůbec neví, co má dělat, rodiče taky ne, a mají velký strach. Takže jsme se rozhodli pro ně vyvinout takovou edukační hru na mobily a tou základní premisou, tou podmínkou bylo, že to nebudeme vymýšlet my, ale že nám to právě vymyslí ty děcka. Tak práce se studentama je hlavně asi jedna z těch věcí, která mě tady naplňuje. Já si docela dávám na tom záležet, že těch studentů mívám poměrně hodně, mezi 5 až někdy 15 studenty na semestr, což je jako hodně, takže přirozeně se těm lidem nemůžu věnovat jakoby face to face, tváří tvář, když sedíme 1:1, ale já je sdružuju do týmu. Ono je to jako fajn, že protože spousta firm si stěžuje, že ty lidi neumí spolupracovat, že tam nemají komunikační dovednosti. Takže těch mých několik projektů vedu, jako kdyby to byly projekty ve firmě a používáme tam nějaké i procesní řízení, agilní řízení a ty lidé se už zvyknou de facto na tu formu komunikace, na ten způsob práce a zase nejsou až tak překvapení, když přijdou do firmy. Tak proč jsem nešel do biznisu a proč jsem zůstal na škole? Tak je po tom, co jsem udělal vlastně magistra, jako skoro všichni, že v té době jsem byl na Erasmus někam do zahraničí, tak mě to hodně bavilo, hlavně ty data, různý pohled na ně, tak jsem se rozhodl na doktorát a po doktorátu, který jsem napůl dělal ve Španělsku na univerzitě ve Valencii, jsem měl několik stáží, ať už někde v Paříži nebo ve Velké Británii. Dostal jsem se do toho biznisu, spíše do korporace. Rok jsem pracoval pro Philips v Cáchách, ale pořád jsem byl přitahovanou tou svobodou, kde se vlastně můžu vytvářet vlastní projekty, můžu pracovat na tom, co mě baví.
takže jsem se nakonec rozhodl vrátit zpátky do Prahy.